12. května uspořádá Filozofické divadlo divadelní Munifest. Spolu s dalšími 5 soubory se představí na nádvoří Filozofické fakulty na Arne Nováka. Přípravy na divadelní festival jsou už v plném proudu. Například univerzitní spolek Divadlo Petra Cendelína zkouší každý týden ve spolkovně, která se nachází ve staré budově Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Na Munifest připravujeme hru Americký sen, což je absurdní drama, které pochází z Ameriky. Teď jsou přípravy v plném proudu. Zkoušíme, dalo by se říct, půl roku, takže už teď to všechno vrcholí. Máme 2 zkoušky za týden, ale ono je to hodně o tom textu, aby člověk dostal všechny ten text do hlavy. Neměla bych si zapálit? Jen se neobtěžujte. Když jinak nedáte? Ne, nekuřte, vážně. Zahájení divadelního Munifestu bude ve 13 hodin. Divákům se představí Filozofické divadlo, divadelní spolek Petra Cendelína, Svetr, Yosakoi Hanamaru, The Gypsy Wood Players a fakultní divadelní společnost.